Dneska tady budeme mít unboxing toho, co jsem dostal na dílku od Mikuláše. Máme tady takhle tuto igelitku. Tak si tady odložím a jdeme se koupit. Jako první, co jsem tady dohrával, jsou tady ty karamelové bonbony na cusání. Mňam, ty mi moc chutnají, ty se tady odložím. Potom tady mám takový ty sušenky. Teď nevím, od čeho jsou. Složení různý věci, takový kraviny. Jako další. Připravte se, má oblíbená věc, kterou mám fakt rád, ale je to jako hodně malý, nebo tak to si radši necháme nakonec. A ještě bych se chtěl vrátit tady k tomu. Tady. Tak ono, když to otevřete, to nejsou jenom sušenky. Tam je taková nálepka, nevím, jestli to znáte, možná se vám to říkal zbytečně, možná to neznáte. No a tady máme ty, jsem neřekl k tomu, složený, to je normální karamel. Je to karamel takovej, uvevnitř je takovej tekutější karamel, tady můžete vidět, že tady se to roztýká vevnitř. Potom tady máme mandarinku. Počkejte. Jo. No, prostě. Mandarinku. Dobrá, mě moc chutná. Dobrá, šťavnatá. Aby nebylo málo druhou mandarinku. Tak jsem tady zpátky. Tu už jsem komentoval mandarinku. Teď tady máme takovou hodně dobrou čokoládu. Tu jsem jako hodně dlouho neměl. Je fakt jako mega dobrá. Hodně dlouho jsem ji neměl. Tam jsou normální. To. Potom tady máme chipsy. Co speciálně tím, tady vidíte tu hodnotu pálivosti, jsou extrémně pálivý. Takže tu je další věc. A tady vidíte další věc. To je to, co jsem říkal, že se necháme nakonec a odhalím vám to za 3, 2, 1, teď. Je to malý, ale prostě Kinder vajíčko miluju. To konec. Prostě bez Kinder vajíčka svět neexistuje. Fakt jako neexistuje. A to je celá moje nadílka. Takže tady máme celou moji nadílku od Mikuláše. Ještě jednou si to zopakujeme. Takže karamelový bonbony zabaluju. Kinder vajíčko zabaluju. Mandarinka 1, mandarinka 2, brambůrky hodně pálivý, zabaluju, nějaká dobrá čokoláda, Orion, tady to na té kameře na obráceně, ale tak Orion, a potom tady takový ty sušenky s nálepkou, taky za mě moc dobré. To je celá moje nadílka. A čokoláda mi spadla. To je celá moje nadílka. A čau.